nevím, jestli se mi to podaří, ale zkusím to a začnu stejně jak Lucie Lomová. Tak já jsem se narodil v roce 68 v Brně a jako každý vlastně můj kamarád a každý dítě jsem rád čmáral a seděl nejraději někde v poslední nebo v předposlední řadě ve třídě a pořád jsem si tam něco vytvářel, obrázky a dělal komiksy už od útlých let. A možná, jak někoho bavil fotbal a někoho, já nevím, sbírání známek, tak opravdu až taková fascinace u mě proběhla, že jsem měl bratrance a ten kdysi dávno, když já jsem snad chodil ještě do školky, tak přinesl nějaký komiksy, že mu to někdo poslal. Tak dodnes si vzpomínám, jak tam ležím na koberci, on byl starší, ale já jsem byl jako úplně okouzlený, že do té doby jsem nic tak jako barevného, jako krásnějšího vlastně snad neviděl, tak jsem v tom tam ležel půl dne a pořád jsem to převracel, ani půjčit jsem si to nemohl, protože to bylo tak vzácný. A takže od útlého dětství jsem ty komiksy miloval a všechny vlastně ilustrované knížky, obrázkový seriály možná hrály v mém životě větší roli, než se domnívám, že všichni ti Adolfové, Bornové a Kabátové a Fischerové, Rychlí šípy a Gustav Krum a Zdeněk Burian a další a další, tak jsem si je vlastně tak často obkresloval, Kája Saudek a vlastně až zpětně, vlastně když jsem byl dospělý, tak mě tak vadilo, vlastně štvalo, že jsem celý to dětství vlastně nechápal, proč ty komiksy, všechny ty rahani v těch pifech a tak, proč vlastně nemůžeme číst a proč takový komiksy typu Thorgal a tak, že jsou pro nás vlastně nedostupný. Takže časopis PIF to bylo takový platidlo v naší třídě. A Stripoteka, ten jugoslávský časopis. Takže jsme vlastně potom strašně toužili a dneska vlastně taky vím, že to toužení bylo možná víc, než kdyby jsme to měli a celý deny noci bych v tom ležel a četl a četl a takhle jsme si to jako obkreslovali a půjčovali a pokoušeli se dělat něco svého. A ta má cesta k té profesionální tvorbě byla taková vlastně s takovou oklikou, že já jsem člověk asi co ani nedokáže nějak moc nic plánovat, takže jsem se vyučil strojním zámečníkem a dělal jsem v také velké továrně. Vždycky pak, když jsem přišel domů, tak jsem si kreslil a čmáral nebo šel někam ven. A pak jsem se stal profesionálním hasičem a to jsem dělal 15 roků. A měl jsem tak výborného šéfa, který nějak rozpoznal asi, že mě to baví a že to i někdy se mě něco jako povede a tak vždycky říkal, Pavle, teďka nehoří, nic se neděje, tak maluj, nekecej tady s náma, maluj. Takže ani nepřeháním, já jsem tam prostě 15 let promaloval a bylo to vlastně výborný kvůli těm lidem a moc si to vážím, že mě to tak jako potkalo, tady to mý hasičský období. No a pak přišel vlastně ten 89. A tak si vzpomínám, jak člověk se stálým příjmem, tak jsem všude rozesílal ty moje komiksy, všechno zadarmo, do nějakých novin a do těch časopisů, co zanikly ještě dřív, než jim to dorazilo většinou. A že jsem tam posílal třeba originál, jak jsem poslal někde na Slovensku asi měsíční práci nějakých komiksů, originálů, a to už jsem nikdy od nich neslyšel nic. Tak to byly takové pionýrské doby. Mám takového výborného nakladatele, se kterým jsem udělal už 30 knížek, ten Petrkov, a že teď mě až vlastně napadá, že Francie může za to, že jsme se mi dva setkali. Tak jedna z těch knížek, co jsem dělal u těch hasičů, se jmenuje Zahrada a ta opravdu vznikala tak, že tady jsem měl vždycky helmu a sekerku a tady boty a tam byla kus dál tutýč, co jsme si jížděli do garáže a pořád jsem maloval, připravený při každém zvonku, že to budu muset všechno odložit, tak vždycky jsem se bál, že ty barvičky mě špatně zaschnou a tak. A ona ku podivu vyšla i ve Francii a jeden Petr Novotný šel kdysi v městě Grenoble a viděl za výlohou tuhle knížku a nějak se mu líbila, tak ji listoval, až při pročítání té knížky pochopil, že to je český autor, tak mě zavolal a zkamarádili jsme se a od té doby už se známe ani 20 let a vydáváme knížky. A vlastně první naše práce byla na tom Muž, který sázel stromy od
Jean Genot.